Pevně doufám, že český průmysl bude stále tak významný, jako je v současné době, protože pravda je, že Česká republika je vlastně nejprůmyslovější zemí v celé Evropské unii. Podíl vlastně našich podniků průmyslových na celkovém počtu podniků neboli na podnikové ekonomice je více než 47%, což znamená, že to ještě více než v Německu. Myslím si, že to je jedním z důvodů, proč máme tak nízkou nezaměstnanost, protože přeci jenom zaměstnanost v průmyslových podnicích je větší než třeba ve službách. A já věřím tomu, že tato země má veškerou infrastrukturu potřebnou pro rozvoj průmyslu, včetně technického velmi dobrého školství. Doufám, že i my jako Vysoká škola ekonomická přispějeme k tomu, že český průmysl se zaměří i na ta odvětví s vyšší přidanou hodnotou. To znamená, že průmyslové podniky budou sami schopni si dělat dobrý marketing, že budou mít vlastní vývoj a výzkum a inovace například. Takže já věřím tomu, že Česká republika se octne na tom žebříčku nejúspěšnějších zemí ještě více než letos. Letos jsme 31. a díky průmyslu to může být i lepší. Globální svět, myslím si, že nebudou tolik rozhodovat ani produkty, ale nápady, to, co vymyslíme. Budeme se muset umět pohybovat při těch řešeních, která nejsou jenom pro Českou republiku, ale budou poptávaná ve světě. Bude to éra globálních cestovatelů, obchodníků a myslím si, že Česká republika může uspět, protože jsme kreativní, máme nejcennější vlastnost máme ve svých hlavách, takže pokud bude dobře fungovat školství a budeme mít dobrý studenty a mladí lidi, kteří se nebudou bát světa, tak můžeme uspět. Za pozornost určitě stojí formulace český průmysl. Myslím si, že to bude několik silných firem, několik málo silných firem s českým kapitálem, s českými vlastníky, větší množství firem s pozoruhodnými, vysoce postavenými českými manažery a hlavně největší množství menších a středních firem, velmi mnoho startupového charakteru se silným českým inovačním potenciálem. V roce 2030 bude český průmysl, myslím, tak o 40% s výstupem výš než nyní. Díky technologickým změnám se citelně zvýší jeho produktivita. Současně bude více a více čelit environmentální otázky. Možná se stane i, řekněme, trochu přívětivější k lidem. Stane se současně díky stárnutí populace postupně starší a starší. Zaměstnanci v průmyslu budou stárnout a to také budou muset průmysl řešit. Současně si myslím, že za tak dlouhou dobu dojde alespoň k jednomu velkému šoku a současně si myslím, že čeští manažeři budou o něco méně formální a čekám úbytek kravat v českém průmyslu. V roce 2030 bude český průmysl hrát v ekonomice obdobně klíčovou úlohu, jako je tomu dnes. Výroba, dodavatelsko-odběratelské vztahy a obchodní modely se však výrazně promění, a to v duchu průmyslové revoluce, která rychle přichází a na kterou budou muset české firmy reagovat.